Neznám nikoho jiného na světě, kdo by mě znal tak dobře jako ty a rozuměl mi i beze slov. Kdo by tak zvládal moje nálady a emoce, když jsem naštvaná, hladová nebo unavená. Kdo mě obejme, když jsem smutná. Kdo mě zahřeje, když je mi zima. Kdo se mnou pomazlí, když mám tulivou náladu. Na koho se těším každý den, než přijde z práce. Vedle koho každý večer ráda usínám a každé ráno se probouzím. A pokud je mi smutno už po dvou dnech, když se nevidíme. Někdy i po dvou hodinách. Já se to pokusím říct svými slovy, Zlati. Doufám, že naše soužití bude stejné za těch celých 12 let i dalších 60 let. Budu tě z celého srdce milovat, tak jak tě miluju doposud. Nikdy tě nezradím nebo nestratím k tobě náklonnost takovou, aby si mi nemohla důvěřovat. Já, Vladimír, odevzdávám se tobě, Petro, a přijímám tě za manželku. Já, Petra, odevzdávám se tobě, Vladimíre, a přijímám tě za manžela. Je toho spoustu, co jsme spolu za těch 12 let zažili. Kolik jsme toho spolu už procestovali, jak jsme na Slovensku utíkali před medvědy, v Rakousku před liškami, jak nás cestou na Silvestra málem odnesla Fujavice, jak jsme spolu zdolali první 3000, ty vzpomínky nám nikdo nevezme.